normální hospoda. No, tady jako na ten hůj nějaký malý prostřeno, ne? Nemáš teď! Papu, papu! Pane, to máte! Co jim teď ukážeme, co? Snad kruhy v obilí, ne? Kruhy v obilí! Ale to není špatný nápad. To by se dalo to říct a stihnout. Vy jste se snad všichni zbláznili. Dámy! Vy se to nepleďte. Pánové, pohledám.